Ahoj, jsem Anička a jsem trenér běhu a fitness. Se sportem a hlavně běháním jsem začala až na vysoké škole a těm, co by rádi začali běhat, bych chtěla vzkázat, aby vydrželi a nevzdali to. Do těch začátků se umím žít, vím, že je to těžké a bolí to. Stojí to za to, tak trénujte, pracujte na síle a kondici a vydržte.